Tady v téhle hře tak dlouho trvá, než se vůbec načte. Zdravím vás u dalšího videa. Dneska si zahraju hru, která se jmenuje Subnautica. Dneska bychom mohli tady za prdel Aurory pod ostrov a tamhle vidíte 500 a předpokládaná základna Regasy. Tam bychom se dneska mohli vydat, takže se tam i dneska vydáme. Proto jsem si v minulém díle udělal jsem si dva upgrady na ponor. Teďka máme 900 metrů s Seamotem, takže se dostaneme hodně hluboko. Je to úžasné. A první věc, co potřebujeme, je určitě tady bobulky. Krásně se napad. Jo, tady se napapáme. Chtěl bych tam všechno poskenovat. Myslím, že tam bude i jaderný reaktor, takže by to možná mohlo být i docela výhodné. Máme opravdu nejsi moc. Yeah. To 1200 metrů od nás, takže střih. Tady se už dostáváme docela hluboko. Tady to máme 500 metrů skoro jenom pod sebe. Je to taky hloubka 500 metrů. Tady už jsme pod tím Floating Island, teda mám pocit, že jsme pod Floating Island. A tady musíme teda tudy plavat až někam sem. A tady už právě začínají tady tyhle ty nádherný jeskyně. Jo. Je to tady reálně pěkný, mně se to tady líbí. Ono tady takhle, ono takhle tady je takovýhle velký prostor, jo. Říkáte si, jo, tady to je pěkný. A tady na tomhle místě, tady na tomhle místě přesně, mám bejsku ve jiném světě. Tady už teda za prvý začínají tady ty věci. To je první věc. Druhá věc, co tady začíná, tak jsou tamhle krabíci, jo. Oh, 50 mi to ubralo, super, tak to bylo docela dost. Oh. Tak tohle jsem úplně nechtěl. Já chci svůj Seamot opravit. Tak, a tady? Tamhle tím směrem je bejska, takže tamhle tím směrem jdeme pro tu bejsku. Tady nevím, kudy se tam dostat nejlépe. Ono to na chvilku vypne elektřinu. Lidu. Hele, zavazadlo. Kávovar, ok, kávovar berem. Kávovar se nám bude rozhodně hodit. Teda já myslím, že už ho mám oskenovaný, takže tak jsem ho oskenovaný neměl. Ok, jedno lůžko berem taky. V klidu. Oh, můj Seamot! Ty zmrde! Tady nevím, jak se dostat v opatro výš. Takže já se tady jdu hned pro Seamot. A jak se mám tady dostat nahoru po patro výš, jo? Tady musím tudy, tady je PDAčko venku, hele, ale OK, tak tohle vypne na chvilku elektřinu. Tak nás to ani netrefilo. OK, já rovnou si tady už uložím hru. Tak tady vplaveme dovnitř. Co tady bylo? Jo, tady je chovná nádrž. To je jedna z těch věcí, která se nám docela bude hodit. Tady máme databox. Co máme v databoxu? To mě zajímá. Generátor štítů Cyclops. OK, je se bude hodit. Tady máme PDAčko. Tady můžeme vplavat v opatro níž. A tady máme další věci. OK. Oh, počkejte, tady to vyhodím, tady to si rovnou i voskenu, oranžovou destičku. Musím teďka vplout se. Tak a tady mám někde Seamot. Kde mám svůj Seamot? Já nemám Seamot. Ne. Tady mám Seamot. OK, vezmeme tady ještě tady to PDAčko. OK, mám už jenom 40%, takže s ním rychle
Takže rychle plavu do bezpečnějších vod. Ale toho warpera taky tady nechci úplně vidět. Jo, tamhle. Tady chodí takovýhle s***ně, jo. Za prvý si opravím tady Seamod. Za druhý otevřu tady box a dám do něj tady ty věci. Za třetí nastoupím sem. A za čtvrtý tady to. Tady mají docela jako velký prostor, kde můžu chodit. Jo, on to je mořský tulák, jo. Má to docela sexy prdel, jo. Když se takhle podíváme, jo. To je jako docela zajímavý, jo. Vypadá to hrozně divně. Chodí docela rychle. A čuta, oni jak takhle chodí. Tak tady z toho vypadávají právě, že tohle ty je brinzový a tady se dá dobře. Tohle třeba dobrá farma, jo. Se dá reálně. A pak tady mimozemský trusoky, tak tady mám už hovna. Dokonce. Hej. To zlato já chci, ale vzal jsem ho? Nevzal. On mi ho zebral. Jo, a takhle za něma právě, že je dost jako... No a já zase plavu do basecamp, protože máme trus, ten jsem při tomhle proskoumávání chtěl, vejce jsem chtěl a chtěl jsem pak jenom proskoumat vlastně ten sporek, no. Tak tady to otočím, tady vyplavu nahoru a jsme nahoře. Vítejte na palubě, kapitáne. Děkuji, zmrde. Takže jediný co, tak tady ty věci si chci někam schovávat. A potom, no to bylo sem všechno, no. A to a ty hovna z těch zmrdů, tak ty si chci taky někam schovávat. A oni se docela hodějí, ale nevím kam, no. Tady dáme tady to a diamant, litium, takovéhle věci už můžeme skladovat se, takže litium, diamant máme tady, zlato tady. A máme jedno lůžko a kávu. Ok, to jsme nic vlastně z toho nepotřebovali. Mě zajímá, jak jsme na tom se Cyclopsem. Tak naprvé potřebujeme ne 2 ze 3, nebo 3 ze 4, ale potřebujeme 2 z 20. To je hodně. Tak tady máme Cyclops, 1-0 z 1. Stáda mohou odkrývat ložiska nerostu, když výhří písek, jo. To jste viděli, jak jsme tam nafarmili diamanty, lithium a takhle. No a když už jsme u toho, tak můžeme i za tou Mr. Yu. Tady máme hromadu. Já nevím, tady to je rudý olej a tady to je taky rudý olej. Ono to vypadá úplně jinak, já jsem si vždycky myslel, že to je něco jiného, ono. Ono to je prostě to samý. Hele, tady to. Nevím, jestli to je potřeba, ale lampionku si beru taky domů na ten svůj. Abych si to mohl vypěstovat. O! Oh! Ghost Leviathan. To je nejnebezpečnější Leviathan v této hře. Je to pěkná svině a naprosto se jí nebojím. Já si teda ještě pro jistotu uložím hru. Taky podíváme se tady na náš bioreaktor. Tady furt, on je furt aktivní prostě. Prostě nemá problém, ty vole. No. Ok, já asi přemýšlím, že tady... Že bych tady dal tyhle ty dvě věci, ok, tady necháme ten výtrusáček. Tady dáme ten ryzec hloubkový. A ještě bych udělal jednu věc a to, že počkejte, tady z toho získám 4 dobrý, tak tady to můžeme rovnou takhle zasadit. Tak, tady to se mě bude taky hodit určitě, tak. Tady je osvětlení 65, ok, to jde. Tak a teď se podíváme, jak to funguje elektrika, pojď. No, máme skoro 1000 sekund na energii. Tady, už to, tady už to jde dolů. Tady už to jde dolů, takže potřebujeme určitě tady. Za prvý se teda nakrmíme trošku i my, protože jako žereme za zuplný ovno. A za druhý nakrmíme trošku ten bioreaktor a jelikož já už natáčím 50 minut, tak se s váma budu loučit, takže jo. Já se s váma loučím.
uvidíme se u dalšího nějakého videa. A jo, jestli se vám tady to video líbilo, jestli ho zanechte like, zanechte odběr, já se s vámi loučím. A jo, zatím čau čau.